Začínalo to v roce 61. Gott, Karel. Naprosto špatná pracovní morálka. A měl jste dvojku schování a čtyřku spíle. Ty jsi tu konzervatoř nedodělal, je tak? Kdo ti to říkal, tuhle zprávu? Páně a paní, já jsem prostě městský člověk. Já když si vzpomenu na všechny ty naše faninky, tak já bych samozřejmě na ně neměl nervy, tak jako ty. Zachraň ho, Lucko, prosím tě, zachraň ho. Prosím vás, do široka pojďte, nemůžete všichni stát vedle mistra. Tak, dobrý. A jsi sladěný s ponožkama? Ano. Černý ponožky, ne? Takhle chodil Michael Jackson. Ten chodil s bílejma. Zuby ukázat, Karle. Zuby? Ale rokeři se moc nesměli. Jak říkali lidi, zpívá dobře, ale vidět ho nemusím. Řekněte mi, kdo to byl a já mu rozbiju držku. Ty, když jsi zpíval, tak jsem tobě zíral jako ke královně ještě jazzu. Já tobě nemám nikdy nic za zlý, pamatuj si, nikdy. Že můžou přijít horší časy, když jsme vůbec si nepřipouštěli takovou myšlenku. A hlavně až se otevřou dveře, nefňukám. Ale zdá se, že pacienti, kteří dostávají třeba tenhle ten lék, tak mají lepší kvalitu života. Děkuju. Vždyť víš, srdce nehasnou. To je šalotka. Ale může se stát. Přál bych si co nejdéle být u toho, když budu něco platný. Já ho mám ráda odejk živa, veď? Yeah. S brýlema to vypadá, že jich ještě víc. Víte, jak chodíme po té chodbě, vždycky řeknu, jsou tu lidi a vy uděláte... Ani se neptej reč, ale až tam vejdu, tak ten kašel ustane. Někdy se ví, co Bůh chystá. Tak na tohle já bych do kina určitě nešel.